Takže vítáme vás u dalšího dílu našich minutovek, já jsem Jordan. Michael. A v dnešním díle půjde o to, že za 30 sekund musíme Sníst tady jednu orálku za 30 sekund, to byly půl minuty. Jo, může být na to. Takže se na to vrhneme za Prasy. 3, 2, 1, teď to dá! Ježiča, vole. No počkej, máme půlku, tak 15 sekund, ne vole. Tak až tam bude 15 sekund, tak začneme jíst ten zbytek. To běží jako, máš 5 minut vteřin. Ale já mám menší, bude to mi těžší. Tak já začnu. Začni. Já jsem to stihl. Jordan zvládl tuto challenge, já jsem pohořel, takže mě teď čeká s Maťkem. Jo, a já jsem zvládl zapnout čas. Takže za chvíli smeka. Takže nebyla šlezačka. Jsi trošku posral, ne vole? Já musím být takhle ústup. Neměli jsme šlehačku, tak to jdem s kečupem. Smeke. Já to mám v ruku. Takže to nahodilo úplně celý barák. Do píče. Takže my se s vámi pro tentokrát rozloučíme a čauec. Pičačina, vole. To bylo fakt libový, vole. Já jsem měl otevřený bok, až si to namazal, vole.